Objevil se tady první vítěz, objevilo se tady startovní číslo 38, startoval jako druhý do soutěže, ale došlo tam díky zpoždění prohození, takže dívám se Opel Adam Cup a je to čtvrté místo o 17 sekund a z toho ještě 10 sekund dělá penalizace u Tomáše Arnošta a Františka Kubu. Tomáš Arnošt a František Kubu potvrdili třetí místo celkově v rámci Opel Adam Cupu, kde pravidelně závodilo kolem 7 vozů.